Možná jste si všimli v našem městě lidí na růžových kolech. Já teda jo, a vždycky mi to zvedne náladu. Jak se tu vzali a co je třeba k tomu, abyste na ně taky mohli usednout, nám přijde vyprávět Anička Šlechtová. Nebo spíš přijede, už jede. Dobrý večer. Jak to všechno začalo? Jedno odpoledne, tak sedím doma u počítače a v momentě, kdy ztrácím soustředění, tak překlikávám na sociální sítě a čtu post jednoho mého kamaráda, který doslova napsal: tak reko od dneška drandí. Po Praze jsou desítky růžových kol a jedna koloběžka, kterou se mi hned podařilo zabrat. Neváhejte, dělá se hezky. Neváhala jsem a hned jsem se registrovala a začala jsem jezdit na růžových kolech. Používala jsem je k jízdě mezi schůzkami, jela jsem na kole na koncert vážné hudby, ve večerních hodinách přijezdu mezi podniky a akorát, že vždycky, když jsem přijela zpátky sem, tak na nádraží prostě žádný růžový kolo nebylo a já musela jít domů pěšky. A tak jsem si říkala, že přece nejsem jediná, komu tady růžový kolo chybí. A začala jsem přemýšlet, jak to udělat, aby růžovky byly i tady. Sešla jsem se se zakladateli a začali jsme plánovat spuštění, který se podařilo v loňském roce v září díky už velké skupině lidí, kteří jsou tady mezi náma, sedí tady v publiku. A v září jsme do Budějovic pustili 8 růžovek a jezdilo se na nich. A bylo to na trhu Vrby. Rekola jsou systém sdílení kol, který se zrodil z přesvědčení, že každé město si zaslouží bike sharing, že pohyb na kole po městě je pohodlný, zdravý a že přináší radost. Možná to znáte, že když přijdete do práce na kole, takže prostě máte lepší náladu. V současné chvíli Rekola fungují již v šesti městech, ještě v Praze, Brně, Olomouci, Pardubicích a Hradci Králové. A musím říct, že je velmi příjemný přijet na nádraží v jednom městě na kole a v dalším městě, kam budete sednout zase na podobné kolo. Tady vidíme statistiku z minulého roku. V Českých Budějovicích se protočilo 13 kol, jezdilo na nich 43 lidí, celkem 429 výpůjček. V celé České republice pak jezdilo skoro 2400 lidí, kteří najezdili 54 000 kilometrů. A jak se rodí Rekola? Kola se k nám většinou dostávají z půd a sklepů, kde se na nich práší a už odpočívají, neslouží svému účelu. My je rádi rozebereme, nabarvíme na růžovo a ze 2 až 3 darovaných kol postavíme jedno, které pak vypadá takhle krásně. Každé kolo má své jméno a svůj příběh, takže po Budějovicích jezdil Evžen, Olaf, Amélie, kterou vidíte tady na fotce. Zajímavý, že její původní majitel jí říkal Puch, jsme to nevěděli, takže se z toho zrodila historka, že Rekola kouzlí a z Puchu udělají Amélie. Často se ptáte, jak Rekola funguje, jak si kolo můžete půjčit. Naše odpověď je jednoduše, stačí mobilní telefon. A můžete si kolo půjčit díky 6-místnímu kolu na rámu. A zadáte číslo do aplikace pro Android, iOS nebo webové aplikace, nebo pošlete SMSku. Kolo pak snadno vrátíte v rámci zóny v Českých Budějovicích, která je od nádraží k Jihočeské univerzitě, od nemocnice až k cyklistickému mostu. A pro různé příležitosti se dá zóna zvětšovat, takže vidíte, že tu je spoustu růžovek a zóna pro dnešek vede až sem. Proč se stát rekolistou? Je to radost jezdit na růžovým kole, každý může mít důvody vlastní, ale co je skvělý kolo, máte po ruce. Nemusíte se bát, že vám ho někdo ukradne. My kola servisujeme, takže s tím nemáte příliš starostí. Jak se stát rekolistou? Stačí navštívit naše webové stránky a kliknout na kouzelné růžové tlačítko Chci začít jezdit. A zadáte pár základních údajů a můžete začít jezdit a zaplatit teda členský příspěvek.
Možná namítnete, rekola pro mě nejsou, já mám vlastní kolo, no nemusí to být navždycky, jak by o tom mohl vyprávět Kuba, náš šerif servisáku, který mi jeden den napsal, no do dneška jsem ještě větším fandou rekol, protože mi ukradli moje městský kolo, tak teď už mu nezbývá než jezdit na ružovka. Tak možná to zvažte, aby vás to taky nepotkalo. Rekola jako není dobrý opomínat jejich přínos k životnímu prostředí, jenom oproti třeba automobilové dopravě, tím ten počet kilometrů, co se nejezdil v minulém roce, tak znamená úsporu 8,1 tun oxidu uhličitého, 9,1 kg oxidu dusíku, nemluvě oxidu siřičitým a tak dále, olovu. Důležitý plán na příští rok, budící bude 50 kol, to znamená, že vám kola budou více po ruce, taky bude potřeba, aby se nebyly skrytýny stále dlouho na jednom místě, aby na nich jezdilo dost lidí. Jako vidíte dále, tak počet rekol v jednotlivých městech neustále roste. Plán na letošní sezónu ve všech 6 městech je celkem 600 kol, takže myslím, že to je paráda. Kdo se stane členem, tady může jezdit ve všech městech. Skoro se to ani nedá vyšlapat ten krpál na tom kole. Co možná teď jakoby řešíme, možná to trápí víc vás, rekola nejsou jenom bike sharing, ale v podstatě chceme se podílet na tom a myslíme si, že to děláme, aby Budějce byly městem s dobrou adresou. Já apeluji na tu výstavu, která tu nedávno proběhla, a jedním z velkých problémů jsou kolostavy ve městě, které nejsou příliš bezpečné pro kola. Chtěla bych poděkovat jak všem lidem z Rekolí federace, zakladatelům, je to organizace, která funguje velmi demokraticky, takže to je skvělý, a všem, co nás tady podporujou, a taky všem lidem, co tu sedí v sále. A taky bych chtěla poděkovat, že můžu být tady zrovna dneska, protože si myslím, že hromadná doprava a cyklistika do prostě města patří. A na závěr mi nezbývá, než vám popřát, ať vás nic nebrzdí, užívejte si radost na růžových kolech s námi a letošní sezónu začínáme 19. března na trzích u Vrby, takže se srdečně zvám, těšíme se na vás. Děkuji.